čas 42:34 gol týmu HC Studenka střelil hráč číslo 23 Tomáš Murín, asistence hráč číslo 20 Sebastian Kropov. Stav utkání 0-1.
51-46, gól týmu HC Studenka, v celu hráč číslo 9, Václav Kolář, asistence hráč číslo 23, Tomáš Šurý. Na utkání 0-4. Asistence hráč číslo 21 Adam Benčík. Tabulkání 1-5.
Běží poslední dvě minuty třetiny.